tohle bylo městečko Magalu v pár kiláčků jižně od Palme de Mallorky. Je tady skvělý surfhouse, takže až tady budete, tak ho určitě navštivte, stejně jako můj brácha. Dneska jsme se rozhodli cestovat po jihu, takže po surfarajně jsme se vydali na první pláž, to je pláž číslo 1. Jak vidíte, je tady hromada lidí, takže si dejte jenom sangry a jděte dál. My jsme se přesunuli dál po jihu a tohle má být ta nejhezčí pláž Mallorky vůbec. Posuňte sami, jestli to tak je. Mně se líbí. Teď jste mohli vidět pár záběrů z nejníže položeného jezera. Nikde píšou v Evropě, nikde na světě, každopádně já nevím, co je pravda. Stojí to 15 euro a doporučuji se na to mrknout, pokud jste na Mallorce, takže jděte tam. Jedem vláčkem, starým, do Soleru a zpátky. Před samotným Solerem dostanete pár minut na to vyfotit si tady to městečko. Nevím, jestli to přijde Soler, každopádně ten výhled je fajn. No, když přijdete na nádraží vláčkem, tak asi 2 minuty cesty jsme na takovém malém náměstíčku, kde jeho hlavní dominantou je katedrála svatého Bartoloměje. Řekl jsem to správně. A tady je. No a když dostanete po cestě hned... No a když dostanete po cestě hled... No a když dostanete po cestě hled, tak přímo naproti katedrále je kafe Soler, kde jsme si dali skvělý těstoviny, já skvělou sangry, asi nejlepší vůbec, kterou jsem tady kdy měl. A když jsme si dali kávu, objednali jsme si 3 kapučína, 1 latte, bohužel jsme dostali 3 latte a 1 kapučíno, ale i tak to celkem ujde. A když se vrátíte vláčkem ze Soleru zase zpátky do Palmy, do hlavního města Mallorky, můžete se jet podívat na tenhle hrad. Dřív to bývalo království, ale tak i vězení. A ten hrad se jmenuje... Belvedere? Belvedere, si myslím. No a je tady z toho super výhled, jak můžete vidět. Vstup jsou 2 Ečka. Thank you.
ráno je právě 8:30 ráno. Upřímně musím říct, že jsme se museli trošku přivstat, aby jsme vám ukázali pláž, kdy tady není moc lidí. Jinak to je pláž, na který jsme strávili skoro celou dobu, je asi minutu od hotelu. A myslím, že je úžasná.